Zdravím všechny, vítám vás u tohoto z toho videa. tohle uh, z toho video nebude, dá se říct, takový komentovaný replay, v podstatě bude, ale, ale uh, hlavní jakoby poselství to z toho, z toho, videa nebude to, uh, nebo bude přímo ten komentovaný replay, ale to, že bych vám poradil rád, nebo rád bych vám poradil jednu takovou, uh, jednu takovou, uh, super taktiku na tuhle mapu, protože nás ta mapa je docela dost taková zakempená. Jedná se o rybářský přístav, kde v podstatě se jedná o docela zakempenou mapu co vám zbývá, nebo co můžete dělat na tenhle z mapy? Můžete z Heavenou řezat se semdle, což já nedělám nikdy, protože to nemá smysl a je tady milionkrát lepší taktika, kterou vám za chvilku ukážu, protože tady se akorát svítíte přes ten, bůš, bůž, řežete se tady jak dogy, chcete to pušovat. Jestli chcete, tak můžete rovnou třeba z druhé strany to naprat semdle s pár tam a třeba v máte 277, rovnou to naprte sem. Rychleji to tam vyhrajete a jedete, jo. Co se týče midu, nemáte moc kde hrát. Tady ty buše jsou na hovno v tom, že prostě tady je to tak blízko, že se spotíte vole, takže ani to funguje úplně to to úplně funguje to úplně naprat. Uh, Hrad hrát tady takhle vzadu, po případě tady nemá moc velký význam, ty tanky stejně moc pušovat nebudou, to je až třeba do nějakého late gameu. Kempit tady a střílet. Musíte mít lajte, které vám to bude spotit. Dost jako lajte můžete do toho z toho buše. Nejlepší z té druhé strany, z té strany máte docela smůlu. Uh, po případě se řezat tady z druhé strany můžete jít prostě buď semdle, nebo potom hrát tady takhle semdle, tohle to zakempit, to hlídat tu jedničku, je to extrémně zakempená mapa a proto bych vám rád poradil jednu taktiku, pokud jste z této strany dělám ji vždycky a nikdy to není, že by stála úplně za hovno, protože vždycky aspoň něco, jako, určitě to je lepší třeba hned prostě chcípnout, než, než to prostě risknout a zkusit to, než prostě tady čekat 40 let. Jedná se o taktiku pušování ty jedničkové linie. Uh, já jsem teda tady na vedlejším účtě, uh, na, na tomhle tom účtě, který, který, máme taky v klanu. Je tam teda Chieftain, na který očividně si můžete všimnout. A je úplně jedno, jaký tank to je. I když jste třeba low -tier nebo něco důležitý, je prostě říct, co máte v plánu. Já jsem tady psal, že bych chtěl help a že, že bych chtěl pušovat tady takhle. Takhle jsem dával bodíky, že, nebo ty pointy, že chci uh, prostě, aby jsem pušoval až tady k tomu, tomu kamení. Je to ta nejlepší věc, co můžete na této tý, tý mapě udělat. Je samozřejmě jasný, že nějaký kempeři budou tady to je samozřejmě úplně v pořádku. Nicméně potřebujete aspoň 2-3 tanky, které by to pušovaly tudy. Já jsem teda doufal, že teda se mnou někdo pojede, nicméně, nicméně, se jsem za to s tou kamerou, ono, já jsem, já nevím, furt mám takový tupej, tupej zvyk tohle to dělat, prostě nevím, jak, prostě se mi to líbí a baví mě to, nevím, přijde mi to, ale já nevím, prostě jsem vůla. Naučil jsem se takovou hovadinu furt odalovat tu kameru a tohle to. Ono jako takhle mě to třeba baví, když nám jako něco dělat, tak to dělám, ale, ale ono je taky moc když potom se na to díváte. No a já teda začínám pušovat. Problém je v tom, že se mnou nikdo nejede. Oni se na mě úplně všichni vyjebali. Já ja tady píšu help, prosím, pušovat. Tohle to všem to říkám. Většinou třeba jeden nebo dva tanky, nebo aspoň ten jeden se k vám přidá. Nejlepší, když pušujete v četě, protože když vidí, že dva týpci prostě to fakt pušujou, tak je jasný. Hm, tady ta, ta, hra bude nějaká rychlá. Mohli jste si všimnout v tom četu, že jsem psal. A že jsem psal, že bude, že bude rychlá a dobrá hra. Myslím, že jsem to tam někde psal. Tady, že ultra push a že to bude easy win a fast, do, fast hra, ale bude i dobrá. Uh, důležitý, aby s váma fakt aspoň někdo jel. Uh, tady bohužel teda se na mě vysrali. A jel jsem teda sám. Uh, proti mě se teda rozjelo uh, revalorizéčko, který teda začali sypat, což je aspoň dobře, že opravdu mi jako dokázali pomoct. A ta 140. Já teda tady valím 140 jednu posrala toto. Tady bohužel mi nevyšel timing, na, nevyšel mi tady reload. Takže se musím samozřejmě otáčet na to revalorize. Tady už jsem jako byl docela takový jako nasraný, protože fakt se na mě vydrbali. A to z toho mohla být velice rychlá hra. A bohužel tady jsem se zasekl o ten ten, takže jsem dostal ještě jednu ránu. Takže tady jsem byl fakt nasranej, protože když jsem se podíval tady dozadu, tak tady bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já jsem si říkal, je tam 8 tanků, já jsem to jako, jsem, když jsem tu bitvu hrál, ono jsem se fakt trefil, aniž bych to počítal. Takže snažím se tady nějak pořešit tohle sto. uh, Co se týče našeho týmu, tak ty sem můžou, z druhé strany sem nikdo nemůže, pokud nejsou buď tady, anebo tady. Takže se tady snažím vyřešit tu 140. co, uh, jak jsem říkal, je to zakempený, stoj, sedí na midu, sedí tady, prostě nikam se nejbou. Ta hra pro ta mapa je prostě úplně na hovno v tom, že prostě musíte v té bitvě vyzačít něco dělat, jinak máte prostě smůlu. Ty, ty, tyhle ty, dva bejci, které jsou tady připravený, tak na mě absolutně drbou. A tak jsem se teda rozebral tady tu 140. -ku. V tom sidescrapu bych tady se strašně špatně šteloval, takže jsem byl prostě ochotný fakt třeba i tu ránu schytat a nějak prostě rozebraní jsem, on to tady zahrál velice špatně, tak jsem se ho tam rozebral. Aktuálně tady 11 damage a 300, 300 spotting. Stále můj tým tady vzadu čeká jak totální hrušky. E, budíš, někdo tam být musí, to uvidíte za, chvíli proč, ale aspoň ten jeden nebo dva tanky e, můžou je. Tady jsem psal, že jsou to idioti, že mi mají pomoc a že nechápu, čeho se báli, že chci jeden důvod, čeho se prostě báli tady pušovat. Já jsem se najel tady semdle. Dal jsem tady ránu, e, je to z toho důvodu, že vy se tady nespotnete, Až do té doby, co vystřelíte, já jsem tady vystřelil, já jsem se spotl, já jsem počítal, že tam něco prostě bude, ale měl jsem HP a nechtěl jsem tu čekat. Tady se spotlo střevo, no a konečně aspoň, že ten tým začal trošku pracovat. Rozebrali jsme si střevo skoro. Jo, teď ho dopnou. No a teď začíná právě ta švanda. E, tady v podstatě tím, že pojedete tady, tak nespotíte to dlensto. Když si vědete veš, spotnete to, co bývá tady. Ale hlavním musíte dát pozor, aby vás nesypaly ty dlensty tanky z midu, což za chvilku mi jedna přiletí. Jo, tady byla ta padina a prostě to dlensto všechno vy tady spotnete a ten ten nástroj, co tu je, oni mají render, můžou to rozebírat. Takže tady přišly nějaký ty šoty, 2500 spoting, spotting absolutně za free, 15 damage a je to 4-1. Jenom díky mně, jenom pouze a jedině díky mně, ta hra nebyla zakempená a byla dobrá celkem pro můj tým. Tady jsem čekal na to, abych se despotnil, mě nebrali z toho midu. A začal jsem teda tady trošku pušovat. Tady jsem tady po mně střílel, já jsem ještě možná byl nedespotlej. A tady bohužel myslím, že ano, přijde Unlucky rána. Naštěstí mě, mě pocinkaj. A teďkon, teďkon byla docela chyba, dal jsem si auto, jim on jak se začal natáčet, nicméně on to má dost velkou pene. naštěstí ono to zaletělo tady takhle do boku, takže to vyšlo a naramoval jsem si ho. Já mám tam ramovací skill, takže bohužel mi udal 214, je to prostě epadin, asi měl taky ramovací skill, ale takhle. No a tady jsem říkal, že, že jeden tank jeden tank, jediný stačí prostě pro půž. A ostatní prostě zakempený vláček tady prostě v se konečně rozjel. Ano, bylo to super, že tam byla to na střelu. Nicméně, mohl jsem tu chcípnout a ta hra by byla zakempená jak totální svině. Takže aspoň dva nebo tři tanky sem jezděte. Fakt se domluvte, napište jim to, ono většinou jako poslechnou. Ale prostě jenom a jedině a pouze díky mně. Uh, tato ta bitva vypadá tak, jak vypadá, že v podstatě jsou tři minuty ani ne za náma a je to 6-1 a my je tlačíme a prostě enemy tým prohrává kvůli tomu, že to měli špatně pokrytý. Uh, takže tady přijdou bohužel uh, i občas nějaký unlucky rány, díky čemuž už to pro mě nebude zas tak extrémně skvělá hra. Protože tady fakt jako přijdou celá jako nepěkný rány. Uh, tady bohužel to proletělo, tady to proletělo toto, já jsem tady, tady, jsem tady potom psal, že do, veli, jako dobrá hra jenom díky mně, což je jako je pravda, jako upřímně, jako tady bychom čekali, vola, stáli tam jak dementi a nic jiného nedělali. Jo, tohle je důležitý prostě provést, ta taktika je výborná a prostě jako... Pokud opravdu hrajete v četě, tak rozhodně doporučuji to minimálně jako aspoň v těch dvou použít. Protože vy se dostanete někam, řekněme, semdle, a no, zase tady blbnu s tou kamerou. Vy se dostanete někam do těchto těch, do pozic a tady je problém v tom, že jsou zakempeny tady vzadu. Nicméně, tím, jak říkám, vy, dokud nevystřelíte, tak se nespotnete. Takže můžete potom píkovat, třeba i, i potom, uh, Počkejte, to je, uh, tadyhle. A když tady budete píkovat, tak můžete naspotit to, co je tady. A ten nástřel, co je tady vzadu, protože tam vždycky bude někdo kempit. Nikdo, nikdy se mi nestalo, že by pušoval třeba 8, 8, tanků. Tak vždycky, vždycky někdo tady bejvá, tak většinou dostane a naspotíte nějakým způsobem, ale potom prostě bohužel vy tam musíte prostě ne, tak jak jsem tam já tady takhle podně, pod ten baráček, tady tohle z tady budete muset takhle najít tady podně, což už potom nasvítíte, vyjedete si trošku veš, tady už vás potom mají v tom krosu, ale potom nasvítíte, když se vyjedete se, nasvítíte celou tuto tu linii a tady jsou většina, většina, těch tanků. Potom ještě doporučuji, když už tady takhle tlačí a chcete ještě přežít, tady nahoře je takový bunker a za ten bunker se dá schovat, kam po vás nemůžu. Tam většinou to je třeba v ovkách nebo takhle, jak se někdo schová, musí se vynáletovat, protože tam akorát tam překáží a trvá to strašně dlouho s tím cokoliv udělá. Takže bohužel, jak jsem říkal, přijde tady nějaký unlucky rány, co se týče, co se týče střelby, jsou to takový třeba jako napůl špatně domířený, ale spíš většinou jako RNG, tady taky prostě cink do věže, tohle mohla z toho být mnohem lepší hra, mohlo to být třeba tak do hormary, třeba pětka, nic mi nevadí, tady ještě teda škodovka, já tam zkouším teda snapshot, další ránu teda na mě naštěstí pocinká, no a tady jsem dělal chybu, která mě mohla stát život, a už jenom jednu ránu a to, že tady na mě vidí to 705 a naštěstí, který mě cinklo, a vidělo, že zajíždím, tak tam tu, tu ráno zkusilo, no a tady jsem si prostě nahodil auto a jim hodil jsem tam do Škodovky ránu, no a tím to vlastně pro mě, pro mě skončilo. A dojeli jsme si tady prostě celý tým pro 705Ačko, no a já jsem moc samozřejmě, protože jsem dement a zamířil jsem se špatně. Takže nakonec to teda dopnou. Nakonec teda 15.1. 1 čistě, takhle ta hra vypadala, tak dobře a tak dobře dopadla, jenom čistě a díky mně. Opravdu jako tady neměl, tady zásluhu v podstatě v tom play neměl nikdo. Ano, dobře byli tam vzadu a nastřílil ten můj spot, ale tak to už je to si myslím, že ten minimum sedět vzadu a odsnipit to. Důležitější je prostě v té bitvě něco udělat. Takže rozhodně doporučuji tady tohle to prostě pušovat. Je to výborná taktika. E, I když tam chcete, aspoň nemusíte prostě hnít tady na té mapě 400 let, ta mapa je prostě zakempená, není nikde jinde, jak to prostě dát. Z druhé strany se to nevyplatí, protože tady se dostanete k tomu z tomu. Většinou nějaký bake stojí tady, takže se budete, budete proxy spotovat a tohle to vypušovat je vlastně náročný. Tady na vás vidí velice dobře, tady vzadu nějaký terečka, takže z té strany je to prostě pás z to hrát nemůžete. Z této strany doporučuji z hrát tady takhle tohle a, a, tady. Tam, najdete si tam nějaký rány, prostě tam prostě pomůžete, to město začne hořet, když, bude, když budu pušovat to město, můžete tady farmit tohle e, po případě můžete potom se najít třeba i sem, tady máte potom pěkný šoty na tohle a nějak takhle to hrát. Bohužel ta mapa fakt není v ničem prostě jako dobrá, podle mě to je úplně na hovno mapa, ale jako jsou tu mnohem horší, jo, to vlastně říkám, nejlepší taktika, co můžete prostě udělat, ať máte, co máte, i měl, stovku, tak tohle to udělám, pokud bych byl z téhle strany. Ať, ať, mám prostě co mám. Když mám potom jako Ebra nebo takhle, tak třeba jako jezdím na nějaký spoty tady plus se stejně připojím na tu stranu. Ale ať mám co mám, i kdybych měl TDčko, prostě jedu prostě hrát na TDčk. Záleží s jakým. Z 684 určitě bych tam jel, ale s nějakým radši bych, bych byl možná ostatním vzadu. Nicméně 15.1 v podstatě rychlá hra, trvalo to 5,5 minuty a je to čistě jenom díky mně, protože jsem prostě se nebal, nebal prostě hrát. Bylo to teda 3800 poškození, 3820, 3 kily, 2750 nacinkáno 3191 uh, asistů, 5 tanků nasvícených. Byli tam bratři ve zbraní, protože jsem ještě pozval do chaty toho z toho Bejka. A uh, potom tam byly nějaké další stůžky, byla to druhá třída. Co se týče XP, check Base XP, bylo 1200 Base XP, uh, takže to bylo good. Harfutur 3k, Lorena 22 Uh, co se týče jich, tak maximum damage byl 18 a to mělo to 75 ačko teď, teďko na konci. Tanky, co jsem potkal, revalorize 0, 140 900 damage, střevo to 8 s 1 1100, škodovka 1200, objekt 704 1300. A to jsou opravdu velmi malý, velmi malý čísla. Co se týče moje efektivity střelby 21, vystřelených 16, trefených 10 probitých a nějaký asi další, další novinky. Nicméně, byl to takový komentovaný replay, ale hlavně jsem chtěl prostě poradit tuhle taktiku, uh, protože opravdu z toho hlavně vyfarmíte ty spoty, je to super pro markování, ne třeba na držení average nebo takhle. Uh, jako nastřílíte si, ale většinou tam prostě třeba fakt jako najdete podně a nevydržíte tam zas tak dlouho. To, že jsem tam fakt vydržel, bylo velký štěstí, víte, že mám 250 HPček a nasinkal jsem 2.7. Tam stačila by jedna rana prostě byla unulko a už prostě tahle ta hra by takhle nevypadala. Jako ten, na tom konci jsem to dostal, ale hlavně tady jsem dostal přes držku strašně moc takže, takže tak, tady jsem si všimnul i dokonce, takra, že Carfutur říkal GG, very good, very good game, takže v podstatě nějak, nějak tak, jak říkám, je to úplně jedno s čím pojedete, prostě jeďte a napište prostě, že co máte v plánu, že to chcete pushovat a plus help, on většinou aspoň třeba jeden tank se k vám přidá. V tom, případě teda nikdo, ale většinou se někdo přidá. Tak jo, ale mějte se krásně, já doufám, že se vám tohle, se to video líbilo, mějte se krásně, uvidíme se někdy příště a zatím, zatím, zatím čus.